Vítám vás, milí posluchači, ke studiu tématu Sonda do adventistické mysli. Tento článek napsal Fernando Canale, PhD, který je profesorem teologie a filozofie na teologickém semináři Církve adventistů 7. dne Berrien Springs, Michigan, neboli Andrews Univerzitě. Článek je z časopisu Perspective Digest, svazek 17, téma 4, z 1. října 2012. Na počátku 21. století se adventismus potýká s hlubokými a zakořeněnými doktrinálními rozpory. Učenci, teologové, vůdčí osobnosti i běžní členové církve začali postupně adventismus vnímat spíše jako kulturně náboženský prožitek, při kterém se teologie moc neřeší. Církevní představitelé nepozorovaně přizpůsobují adventistický život a misii neustále se vyvíjející teologii, liturgii a způsobu myšlení americké evangelikální kultury. V důsledku toho formuje evangelikální teologie a praxe stále více adventistické myšlení. Je očividná protestantizace adventismu skutečná? Jak jsme se do této situace dostali? Měli bychom se jí jako adventisté 7. dne obávat? Uznávají tuto skutečnost vedoucí představitelé církve? Měli bychom naši dlouholetou adventistickou tradici udržovat a podporovat? Nebo bychom ji měli rozbořit a překonat? Jaká je role teologů, pastorů a profesorů připravujících nové generace vedoucích pracovníků v adventistických seminářích a na univerzitách po celém světě? Mnoho vůdčích osobností Církve adventistů 7. dne prožívá konflikt sebepochopení. Oficiálně adventističtí vedoucí nadále potvrzují biblické doktríny svým rozumem, zatímco evangelikální teologie a praxe postupně formují jejich srdce a činy. Tato rostoucí nejednoznačnost představuje výrazný obrat oproti zkušenostem prvních adventistických průkopníků, kteří byli nespokojeni s tradičními protestantskými teologiemi a rozhodli se následovat vlastní chápání biblické pravdy. Proto opustili protestantské denominace, ze kterých původně pocházeli, aby se stali církví ostatků. Definice protestantismu. V této přednášce budeme slovo protestantismus používat k popisu teologického systému a paradigmatu, neboli modelu, části křesťanství, která se v 16. století rozešla s římskokatolickou církví na základě učení o ospravedlnění z víry, založeného na principech sola scriptura, tedy pouze písmo, sola gratia, pouze milost, a sola fide, pouze vírou. Protestantismus se soustřeďuje na učení o ospravedlnění z víry, které je naukou, na níž protestantské církve stojí a padají. Způsob, jakým Martin Luther, Jan Calvin a Jakobus Arminius tyto principy chápali, vytvořil teologické centrum, můžeme říci světonázor, který se od římského katolicismu jen mírně liší. Ovšem stalo se přesně to, co katolické vedení předvídalo. Protestantský teologický systém spřádal množství neslučitelných teologických názorů. Říkáme tomu denominacionalismus. V této souvislosti budeme používat slovo evangelikální pro označení koalice amerických denominací, které se navzdory svým doktrinálním neboli věroučným rozdílům shodují na principech a hlavních výpovědích magisteriální reformace, včetně římskokatolického chápání a interpretace ontologie, tedy podstaty bytí, a metafyziky, tedy chápání reality, pro použití principů teologické hermeneutiky, tedy výkladu písma. Magisterská reformace označuje luteránské, kalvínské, reformované a anglikánské církve, a jak se tyto denominace vztahovaly ke světským autoritám, jako jsou knížata, soudci nebo městské rady, tedy smírčí soud.
Tyto vysvětlivky jsou ode mě, protože pan profesor předpokládá, že my všechny tyto věci a výrazy známe. Protestantizace adventismu a teologická metoda. To, že se adventismus stále více podobá protestantským denominacím, je fenomén, který pramení z toho, že adventističtí představitelé stále více používají protestantskou teologickou metodologii. Teologie usiluje o porozumění Bohu. Teologická metoda je proces, jehož prostřednictvím se člověk snaží Bohu porozumět. Metoda vyžaduje materiál, s nímž se pracuje, vzor, podle něhož se materiál zpracovává, a cíl, který mu dává směr a účel. Materiál použitý pro stanovení metody se stává zdrojem teologie a pak logicky ovlivňuje výklad. Materiál, který používají protestantské evangelikální církve pro stanovení teologické metodologie, ať již klasické, modernistické nebo postmoderní, není sola tota prima scriptura princip, ale jedná se o více použitých zdrojů, které nekriticky převzali z římskokatolického teologického systému. Průkopníci církve adventistů 7. dne byli hluboce nespokojeni s rozporuplnými naukami tradičních protestantských denominací a proto přijali princip sola tota a prima scriptura jako zdroj pro vytvoření své teologické metodologie. Byli tedy kritičtí k tradici, tomu se říká dekonstrukce, a myšlenkově vycházeli z biblických základů doktríny. Věroučný článek číslo 1, týkající se Božího slova, vyjadřuje toto přesvědčení. Je dobré si všimnout, že tuto víru nepodědili od magisterských reformátorů, ale od English Connection. V teologické metodologii stojí formální podmínka vedle materiální podmínky a závisí na ní. Formální podmínka se skládá z makrohermeneutických principů nezbytných pro výklad písma a pro konstrukci systému křesťanské teologie. Ontologie, což je studium bytí a reality, kosmologie a metafyziky. Evangelikálové nikdy nepoužívali písmo k definování svých makrohermeneutických principů. Místo toho nekriticky převzali filozofické principy Platona a Aristotela tak, jak je převzali Augustín a Tomáš Akvinský. Aniž by to většina protestantských a evangelikálních věřících věděla, tyto ontologické principy podmiňují a prostupují protestantsko-evangelikální teologický systém. Určují chápání evangelikálů, pokud se týká ospravedlnění, milosti a víry. Radikálně se od evangelikálů odchýlili první adventističtí průkopníci. Ti používali písmo k výkladu makrohermeneutických principů nezbytných k pochopení písma a k vybudování systému křesťanské teologie. Ellen Whiteová označila za základní prvky adventistického učení svatyni, boží zákon, sobotu, stav člověka po smrti a poselství tří andělů. Biblické pilíře adventistické víry na různých úrovních a různým způsobem fungují jako hermeneutické neboli výkladové podmínky její teologické metodologie. Ellen Whiteová odhaluje hermeneutickou neboli výkladovou roli nauky o svatyni, když vysvětlila, cituji, předmět svatyně byl klíčem, který odemkl tajemství zklamání z roku 1844. Otevřel pohled na úplný systém pravdy, propojený a harmonický, ukazující, že Boží ruka řídila velké adventní hnutí a zjevovala současnou povinnost, když vynesla na světlo postavení a dílo jeho lidu. Přesněji řečeno, správné pochopení služby v nebeské svatyni je základem naší víry. Tyto jednoduché postřehy o evangelikálních a adventistických teologických metodologiích mohou adventistům pomoci porozumět dvěma stěžejním bodům souvisejícím s jejich vztahy s evangelikály. Za prvé, Lutherovi revoluční pohledy na ospravedlnění
Calvinova systematická konstrukce, Arminiovi drobné úpravy Calvinova systému, božské předzvědění a lidská svobodná vůle a Wesleyho zahrnutí posvěcení stále stojí na římskokatolické interpretaci materiálních a hermeneutických podmínek teologické metodologie. Za druhé, protestantští teologové nikdy neaplikovali zásadu sola scriptura na výkladové principy své teologické metody. V důsledku toho protestantismus nikdy nevytvořil systematickou teologii sola scriptura. Zapomínání na adventistickou teologii, kniha Otázky o doktrině. V odpovědi na první otázku v knize Otázky o doktrině jsou patrné stopy pokračující protestantizace adventistického myšlení. Jaké doktríny sdílejí adventisté s ostatními křesťany? Autoři knihy Otázky o doktrině odpověděli, že s výjimkou několika málo doktrinálních bodů, jako je existence nebeské svatyně, vyšetřující soud, duch proroctví, poselství tří andělů, boží pečeť a znamení šelmy, adventisté věří stejně jako evangelikálové naukám o Bohu Kristu, duchu svatém a spáse člověka. Později označil Leroy Froome tyto doktríny za věčné pravdy, které jsou pro křesťanské evangelium zásadní. Tato odpověď prozrazuje, že první krok v protestantizaci adventistického myšlení se v myslích adventistických vůdců již odehrál. Z něj pak vyrostla pokročilejší a explicitnější protestantizace adventistů na počátku 21. století. Tato odpověď povrchně vyjmenovává podobnosti v doktrinálních otázkách, ale nezabývá se rozdílnými teologickými pozicemi, systémy a teologickými metodami, které adventisté na rozdíl od protestantských denominací přijali. Současní čtenáři tak mohou dojít k nesprávným závěrům. Mohou z toho vyvodit, že adventisté a evangelikálové sdílejí stejné teologické chápání ve všech doktrinálních bodech s výjimkou několika drobných eschatologických otázek. Navíc mohou také vyvodit, že tyto drobné rozdíly nemají vliv na chápání věčných pravd, jak to označil Leroy Froome, tedy většiny obsahu evangelikální systematické teologie. Z této jednoduché odpovědi na složitou otázku dnes stále více adventistů předpokládá, že jejich víra je v podstatě evangelikální, zejména ústřední nauky křesťanství. Lze pochopit, proč se cítí svobodně používat evangelikální knihy k poznávání své teologie a metod služby v praxi. V knize Hnutí osudu, kterou napsal také Leroy Froome, která je pokračováním knihy Otázky o doktrině pro adventistické čtenáře, Froome vysvětlil, že tzv. Separační doktríny byly výrazným handicapem prvních adventistů. Tyto doktríny adventisty odlišovaly a vzdalovaly je od evangelikálních křesťanů. Nová role učení o svatyni. V knize Hnutí osudu vyzdvihuje Froome svatyni jako adventistickou doktrínu, která nejvíce rozděluje. Podle něj tuto nauku neučila ani raná církev, ani reformace. Přesto nenavrhoval, aby se adventisté vzdali svého chápání svatyně, ale snažil se zmírnit rozdělení, které způsobovala tím, že ignoroval její výkladovou roli. Froome tuto doktrínu potvrdil, ale nově definoval její funkci, přestože tvrdil, že jakékoliv oslabení, popření nebo potlačení pravdy o svatyni je nejen vážnou, ale i zásadní záležitostí. Jakékoliv odchýlení se od ní nebo její opomenutí zasahuje srdce adventismu a mění jeho samotnou integritu. Věřil tedy v učení o svatyni, ale již ne jako výkladový princip, který vede k odhalení biblického systému pravdy. Místo toho tvrdil, že svatyně je světlem, které osvětluje nejistou pozici
po velkém zklamání a je všezahrnující podstatou adventismu, učením, které zahrnuje nebo obsahuje kompletní systém adventistických přesvědčení a široký nástin velkého eschatologického dovršení. Ve své nově definované roli má podle Fruma učení o svatyni i nadále ústřední místo v našem charakteristickém identifikačním důrazu pro tuto dobu a nadále definuje naši jedinečnost tím, že je důvodem, který ospravedlňuje naši existenci jako křesťanské denominace. V důsledku toho bychom měli hlásat vyšetřující soud jako přítomnou pravdu. To všechno byly citáty od Fruma. Profesor Canale pokračuje. Po vzoru knihy Otázky o doktrině měla Frumova rafinovaná změna definice o tom, jakou roli hraje nauka o svatyni, kdy se z výkladového klíče stala rozlišující naukou dalekosáhlé důsledky v teologické metodě, systému, učení a služební praxi. Z těchto skutečností se odvíjí a živí postupná protestantizace adventismu. Teologická tradice jako nový výkladový klíč. Frum byl přesvědčen, že nauka o svatyni dokonale zapadá do křesťanské doktrinální tradice. Doktrína svatyně, vysvětlil, a teď cituji, není odklon od historické křesťanské víry. Je to místo toho logické a nevyhnutelné završení této víry. Zdá se, že Frum byl přesvědčen, že adventistický systém teologie přijatý ve svatyni je logickým a nevyhnutelným završením historické protestantské evangelikální víry. Protože adventisté historicky chápali věčné pravdy evangelia různými způsoby, Frum je vyzval, aby přijali evangelikální tradici a učení o Bohu, Kristu a evangeliu. Jeho vlastními slovy, cituji, zpočátku jsme nebyli jednotní v určitých spasitelných ustanoveních a božských osobách věčného evangelia ve vztahu k poselství třetího anděla a v jeho konečné fázi a vrcholném svědectví. Existovaly různé pohledy na Boha, božství Kristovo a Ducha Svatého a také na aspekty usmíření. Přesto věrnost těmto spásným pravdám, věčným pravdám byla jádrem víry pravé církve ve všech údobích její největší čistoty. To platilo o rané církvi, době reformace a wesleyovském období. A dnes to musí platit i pro nás. Konec citátu. Frum tak v mnoha ohledech formuloval evangelium jako nový výkladový princip adventismu. Jak jsme již viděli, nauka o svatyni byla i nadále důležitým výrazným eschatologickým důrazem, ale vůdci ji již nepojímali ani nepoužívali jako výkladový klíč k pochopení všech křesťanských doktrín, včetně evangelia. Při nejmenším povídání knihy Otázky o doktrině se evangelium, jak je chápáno evangelikální teologickou tradicí, stalo výkladovým klíčem k výkladu všech doktrín, včetně eschatologie a svatyně. Tato změna v chápání výkladových podmínek teologické metodologie vyžaduje změnu materiálu, ze kterého vychází. Protože evangelikální teologie nestaví pouze na písmu, postupně adventisté již nerozvíjeli své teologické chápání pouze z písma, ale také z množství teologických zdrojů používaných evangelikálními a římskokatolickými teology. Tváří v tvář evangelikální teologii. Když se během 60. let 20. století více adventistů odvážilo vstoupit do sálů sekulárních univerzit a evangelikálních teologických seminářů, jejich adventistická zkušenost a sebepochopení silně ovlivnila vznikající protestantizaci adventismu, která byla živená knihou Otázky o doktrině. Když čelili po tisíciletí pěstovanému pro ně neznámému teologickému myšlení, přemohl mnoho mladých adventistů pocit zmatku.
Mnozí považovali historicko-kritickou výkladovou metodu za přesvědčivou a použili ji k nalezení smyslu a pravdy biblických textů. V reakci na tento trend Církev adventistů 7. dne oficiálně prohlásila, že učitelé Bible nemohou používat historicko-kritickou výkladovou metodu kvůli jejím naturalistickým předpokladům. Protože však adventističtí učenci nebyli schopni nahradit naturalistické předpoklady, kterým se ale měli vyhýbat, pokračuje debata o vědecké metodě biblické exegeze stále dál a mnoho adventistických učitelů Bible nadále používá historicko-kritickou výkladovou metodu jako nástroj své volby. V některých oblastech církve vedla kombinace knih Otázky o doktríně a Hnutí osudu od Fruma ke změně ze svatyně k evangelikálnímu evangeliu s progresivním využíváním historicko-kritické metodologie. To vedlo dále k zesílení protestantizace adventistické mysli a životního stylu. Desmond Ford odhalil důsledky této metodologické kombinace. Ospravedlnění z víry a historicko-kritická výkladová metoda podle něj zanechávají nauku o svatyni zbytečnou. Adventistická interpretace nauky o svatyni navíc protiřečí pohledu na úplné usmíření v Kristu. Na tomto základě Ford a mnozí po něm věří, že adventisté by měli rozpoznat svůj omyl a odmítnout doktrínu svatyně a historický výklad apokalyptických proroctví v knize Daniel a Zjevení. Jak se více a více adventistů přesvědčí o tom, že evangelium a historicko-kritická metoda poukazují, že doktrinální odlišnosti jejich církve jsou mylné, nemohou nadále přijímat adventismus jako pravou církev ostatku. Takový nárok je vnímán jako neopodstatněný a znak institucionální arogance. Adventisté jsou považováni pouze za jednu z mnoha evangelikálních denominací, které tvoří viditelné tělo Kristovo církev. K plné protestantizaci adventismu dochází přijetím modernity a jejího postmoderního kulturního relativismu v progresivních adventistických kruzích, které si sami určili. Prožívají pak plnou protestantizaci adventismu jako cestu zpět od písma k evangelikálním a vědeckým tradicím. Odtud je cesta zpět do Říma jen otázkou času. Tváří v tvář evangelikální službě. Tyto metodologické změny směrem pryč od svatyně a písma mění služební model adventismu na celém světě. Změny v podmínkách teologické metodologie nutně přinášejí změny v myšlení, životním stylu, správě a poslání církve. Jinými slovy, pokud adventismus souhlasí s téměř všemi evangelikálními doktrínami, jak potvrzují knihy Otázky o doktrině a Hnutí osudu, je pochopitelné, proč se někteří administrátoři, učitelé a pastoři cítí svobodně, když si z evangelikálních knih vypůjčují informace o teologii, nauce a metodologii služby. Na začátku 21. století nahrazuje nadpřirozená moc a chvály evangelikalismu model služby studia Bible a teologického porozumění dřívějších adventistů. V důsledku toho většinou nerozpoznaného jevu se protestantizace adventismu dostává do lavic po celém světě. Podle protestantského modelu služby Bůh uděluje spasení svým nadpřirozeným rozhodnutím a mocí. V důsledku toho se služebnou metodou stává hlásání kříže jako úplného vykoupení, ospravedlnění a jistoty spasení. V důsledku toho ti adventističtí služebníci, kteří se řídí protestantským modelem, již nepovažují potřebu studia Bible za podmínku křtu, spirituality nebo spasení.
protože evangelikální chápání evangelia nadále hraje makrohermeneutickou neboli výkladovou roli v teologické metodě, adventisté se cítí svobodně, když mohou čerpat z evangelikální teologické reflexe a služebnické praxe. Tímto způsobem budou evangelikální teologie a služební praxe formovat adventistické myšlení a životní styl po mnoho dalších let. Omezená a částečná analýza fenomenů, vybraných důkazů, vede pouze k prvotním závěrům, které vyžadují další výzkum a ověření. Protestantizace adventistického smýšlení a životního stylu je skutečná, probíhá, má široký dosah a prohlubuje se. Fenomén protestantizace, oddělený od doktrinálních formulací církve, probíhá na existenciální úrovni myšlení, cítění a jednání. Zhrnutí. Protestantizace adventismu vznikla postupným zapomínáním na biblický teologický systém, z něhož vzešla. Stejně jako reformátoři se i adventisté rozptylovali církevními záležitostmi a zanedbávali své vznikající teologické myšlení. Postupem času zapomněli na hermeneutickou roli neboli výkladovou roli učení o svatyni ve své teologické metodologii a nahradili ji evangelikálním výkladovým principem ospravedlnění z víry. Navíc, stejně jako reformátoři, i adventisté přehlédli zásadu sola tota prima scriptura a přijali pluralitu teologických zdrojů, na nichž je postaven římskokatolický teologický systém. Povrchní tvrzení knihy Otázky o doktrině, že adventismus sdílí většinu protestantských doktrín, otevřelo bránu celosvětovému šíření a postupnému zintenzivňování protestantizace adventismu. Adventisté by tím měli být znepokojeni, protože to mění samotnou podstatu a identitu církve adventistů sedmého dne a jejího poslání. Adventisté by mohli tento proces zvrátit tím, že se stanou pokračovateli protestantské reformace církve, která skončila příliš brzy. Jinými slovy, východiskem z protestantizace církve adventistů je dokončení teologické revoluce zahájené protestantskou reformací sola scriptura a formulované adventistickou reformací, když první adventističtí průkopníci objevili v učení o svatyni biblickou interpretaci výkladových principů teologické metodologie. Adventisté musí pochopit, že učení o svatyni není vynálezem Ellen White, ani není výsledkem povrchního exegetického či teologického myšlení. Naopak, výkladová role nauky o svatyni je pro křesťanskou teologii klíčová, jak tvrdí i starozákonní badatel Roberto Ouro. Cituji, Kristus ve svatyni je teologickým centrem jak starého zákona, tak i nového zákona. Další teologické objevy adventistických průkopníků však nejsou úplné. Aby současní adventisté překonali protestantizaci adventismu, musí dokončit obnovu pravdy, kterou neúplně zanechali protestantští reformátoři a první adventističtí průkopníci. Adventisté musí rozvíjet projekt systematické teologie sola scriptura na vědecké úrovni. To vyžaduje společné pochopení podmínek teologické metodologie a pevné odhodlání k vědeckému výzkumu, který zpochybňuje silné základy křesťanské teologie, aby se křesťanství postavilo na věčný základ. Tento projekt by měl zahrnovat rozvoj adventistické teologie v zanedbávaných vědeckých disciplínách, jako je fundamentální biblická, systematická a služebná teologie. V době, kdy se protestantští představitelé vracejí k Římu, by se adventističtí vedoucí, správci, pastoři a vědci měli vracet k písmu a používat doktrínu o svatyni
jako výkladový klíč k pochopení úplného a harmonického systému biblické pravdy. Když vnitřní logika Božího slova skrze vzdělávací službu Ducha Svatého pronikne do našich srdcí a my si ji uchováme ve vnitřních zákoutích svého ducha, nebudeme již učení prožívat jako mozkové nebo intelektuální znalosti, ale jako proměňující a zachraňující Boží moc skrze Ducha Svatého. Pak bude církev jednotná a adventismus splní své poslední poslání, kterému bylo dáno Bohem. A to je, milí posluchači, konec této přednášky, kterou považuji za absolutně klíčovou. A tím se s vámi loučím. Amen.